it was and that's how it is. Zdravíčko, tak dneska si ukážeme, jak vyměnit brzdové obložení, kapalinu a ovzdušný systém. Když jsme si v minulosti ukázali, jak si na rok auto objednat nějaký jílí k vám až domů, tak se podíváme tady na balíček, který nám došel na brzdy. Samozřejmě seznam, fakturka jakoby je vevnitř a k tomu spousta nějakých krabiček, takže asi to nebudu zdržovat a tohle video bude maličko zrychlený, aby vás to neunudilo k smrti. Tady je ventil na topení, k tomu je samostatný video. Tak, ty největší krabice, to je jasný, to jsou brzdy. A kdyby náhodou, tak pro sichr chytrá knížka. Tak, protože v tomhle případě budeme odzdušovat všechny brzdy, tak je dobrý opravdu zvednout všechny 4 kola. Takže každý kolo zvlášť vyheveruju, dám si to na normální malou panenku. Ne vždycky se vám povede pod úhlem na rameni, třeba já to teda za kasty nezvedám, takže kdyby náhodou je lepší to přizvednout, sundat kolo a klidně až potom ujistit tu panenku. Co se týče samotného rozdělání, tak není to vždycky úplně zadarmo, ty pružinky to je občas za trest, takže na to doporučuji různý šroubováky, kleštiny. A pokud si nejste jistí nebo na to nemáte nějaký návod, nebo jste to už nějakým způsobem nerozdělávali, tak si to případně nafotit nebo nějak zapsat, poznačit. Jo. Tady máte prostě sadu pružin, samostav. K tomu, abyste sundali desky, tak tady na tom čepu, tak budete muset pojistnou podložku odkliknout, nebo odmáčknout a pak to bude sundat. Až rozpojíte samozřejmě desky od sebe. Pravá destička, tak ta má na sobě jakoby unašeč na ruční brzdu. To roztahuje v podstatě při zatáhnutí. Tady na tomhle blanku to visí, je to přidělaný na destičku. Je to takový mezikus v podstatě. No, pak to celý prostě rozdělíte, co to jde, zkontrolujte prasátko. Na nové desky budete muset předělat čepiky s tou pojistnou. Někdy to jde dobře, no, někdy to prostě dobře nejde. Když už to máte tak nějak zběžně rozdělaný, tak minimálně očistit, okartáčovat. Jo. Celý štít, kolem prasátka, úplně všude, kde to jde, protože to je další borčus, který vám potom bude v podstatě padat do brzdy. Můžete na to použít nějaký odrazovač, nebo to nastříkat a tak podobně, ale v té brzdě je hlavní, aby to bylo čistý a nemělo tam co kam padat, nějaký bordel. Takže dobře očistit, odmastit. Tak ne vždycky tam všechno jde úplně suprově, to je jakoby ta dutinka, kterou se to bude prostrkávat. I na to půjde pojistka a do té první desky mi to šlo zatlačit docela slušně rukou o zem a tady na tyhle prostě ne, takže hold, to tak někdy je. Původně jsem chtěl vyměnit prasátko, nevím, jestli to tady jde úplně vidět, už se začala kroutit trubka.
Sice nakonec k tomu stejně došlo, což na videu úplně vyloženě vím, prasátka nemám, jenom tady to povolování. Takže jsou tam dva normální šroubky a pak prasátko vyjede ven. Ale bacha na trubičku, já jsem sice měl náhradní, ale potom už to občas navazuje. Když odsaď vynáte trubičku, tak už se to pak zase táhne s hadičkou a tak dále a tak dále. No, kompletace je pak jasná, to dáte dohromady. Pružinku natáhnete mezi, aby se vám to celý nerozpadlo, že? Pak to budete muset nasunout zpátky na čepy a v podstatě tak, jak jste to rozdělali, tak to budete akorát skládat. Je to poměrně jednoduchý. Já jsem to teda rozdával ještě jednou, tady na tom videu to není, protože jsem prostě to nenatáčel. Nakonec došlo k té výměně prasátka, takže kdyby náhodou se divili, že tam potom je nový, tak jo, šlo tam. Tak, samostav normálně frnknete mezi desky, tak nějak zhruba si to složte tak, aby to vycházelo, protože až se vám to jakoby roztáhne, tak už byste to museli zbytečně šroubovat zpátky. Jo. V podstatě no, takhle ho tam vložíte, roztočíte ho zhruba tak, aby to nějak vycházelo a potom tu rohatku a západku nastavíte zhruba do takového místa, tak aby se vám to zdálo. Jo. Je to poměrně jednoduchý, ale ne ten mechanismus, když je starý, vždycky úplně superově funguje, jo. Takže já když jsem to dělal, tak jsem si to jakoby nastavil a vždycky si přikládám buben na místo, abych věděl zhruba, jak to mám udělat. Jo. No, potom jakoby v té brzdě už se to nemá kam roztáhnout, takhle si to v podstatě nastavíte na místo. Jo. Je dobré si to akorát vyzkoušet, potom má jen to ovzdušnění. Jo. Teďka samozřejmě prasátko není roztáhlý, takže tam jakoby nějaká vůle je. Jo, je dobrý celý si to ještě jakoby jednou zkontrolovat. Jo. Když jste si normálně zatočili, pokud jste třeba měnili jenom ty pakny, tak se to prostě vyměnit, nechat si to prostě sešlápnout, zabrzdit a případně to zkontrolovat, jestli vám třeba pod tím tlakem někde něco nevyskočilo, jestli jste to měli všechno dobře. Pokud jste stejně ovzdušňovali nebo něco, tak vždycky doporučuji, když to jde, dát ovzdušňovák, pokud to vypadá špatně. No, já jsem nakonec stejně prasátko kvůli ovzdušňováku měnil, takže bohužel. Takže když se vám to celé jakoby zdá, tak takhle pěkně, když to dostali, tak už by to mělo mít minimální vůli a jenom to jakoby trošičku drhnout. Nemělo by to jít úplně natěsno, je to teďka roztáhlý, nový obložení, takže... No, abych to zkrátil, třmeny jsou v podstatě totožný jakoby s našejma. Tam asi toho nebylo potřeba úplně video na rozdělávání, jsou to prostě jednopístky, je to teda všechno velký, brutální, těžký, jo, takže předimenzovaný to je určitě. Zalomil jsem mi ovzdušňovák, takže samozřejmě na takový dal tak jsem to musel oddělat. Úplně jsem se do toho nechtěl pouštět, nepovedlo se mi to úplně tak, abych z toho dostal krásný závěr, tak jsem to nakonec nechal udělat někde. Jinak pokud to vždycky vypadá na nějakou komplikaci, tak prostě dejte si nový zátky, nový ovzdušňováky, dokud to jde všechno vytočit ven. Tak, tady máme nádobku, přes kterou byste neměli jít, a opravdu to tak je, protože tohle je elektrický posilovač a když spadne tlak, tak ona se ta kapalina nebo ta hladina se trošku vrátí. Tady je to takový specificky, že u toho elektrického vy v podstatě nesmíte to ovzdušňovat bez toho, aniž by ten systém byl tlakovaný. Jo. Tady celou dobu to vzdušení to může trvat třeba až minutu. Vy to musíte nechat natlakovat a v tom systému jakoby ovzdušňovat. Ale vždycky s klíčkem, jinak ho můžete normálně oddělat. Na ovzdušňování jako takový, když je systém zapnutý, tak už normálně zešlápnete. Nemusí to být vůbec natvrdo, tohle už je elektrický posilovač a ovzdušňujete normálně. Jo. Pokračujete v podstatě, nebo začínáte od pravého zadního kola a blížíte co nejblíž k posilovaču jako takovému. Jo. I po té výměně může to trošku dřít, než si to celý sedne, ale mělo by to chodit v podstatě volně. Jo. Takže si to půjdeme radši obejít, že všude se to musí aspoň trošku točit. Jo.
No, tady už je nový prasátko, všechno vypadá, že drží a můžeme pokračovat v ovzdušňování. Doporučuji to oběhnout 2krát, jo. Lepší jednu nádobku nebo zhruba nějaký půl litr té kapaliny vyhodit navíc, abyste měli jistotu, že systém je celý nový. No, všechno pořádně zkontrolujte, přece jenom jsou to brzdy, jo. Samostav, jestli to tak nějak jakoby drží, už potom se šlápnutím nebo prvním ovzdušňování by to mělo být pevný. Jo, když to jde, říkám, zkuste si hlídat ovzdušňováky, dával bych asi ne. Už je to trošičku roztáhnutý, takže tam, kam se to sedlo, tam to je, jo. Takhle objedeme celý auto. Je dobrý třeba po prvním kole si zkontrolovat, jestli opravdu někde něco nevytejká, jo? Nějaký špatný spoj nebo nedotačný ovzdušňovák a tak podobně. Jo, zase mělo by to mít maličkou vůli, matičky tam má, kdyby náhodou bylo potřeba to trošku zatáhnout něčím, abych si neponičil závět, jo. Zhruba by to mělo aspoň nějakou vůli mít, že? Aby to nebylo furt stažený. Tak jo, díky za pozornost, tohle byly brzdy na starý vráně, tak zase jdem u nějakého dalšího videa.